Čus Weeku Cheese, my vás vítám u dnešního videa a dneska tady budeme otevírat box, jsem tady společně s Candysem. Tak moc se na to těšíme, nezapomeňte zanechat like a odběr, jinak zdraví vás Amethyst Black, ne, zvoneček dejte a my jdeme na to, takže já zkusím tady. To je těžký, kámo, to. Máme to teda takhle tady hezky zabalený. A já to teda udělám následovně, že si krabičku dám takhle tady. A první, co vyndám, Wonderball. Tady, vidíte, tyčinka Wonderball. Kámo, nebo takový to Twixka, no, taková tlustější Twixka. 2, 1. No, je to hodně specifický. Já bych tomu dala asi takový 5 z 10. Ta chuť je taková zajímavá, tak Něco mi to prostě připomíná. mě taky. Mě to chutná, 7. A 6,5 asi tak, no. To chutná. Jako Snickerska to teda není, protože já Snickersku nenávidím, takže jsem i rád. Do popisku videa vám dám odkaz tady na Candy Bull, co jsme si objednali, vám dám odkaz, že jo. Tak, máme tady další, to jsou kakaový mince. Spíš Pokémon. Pokémoní mince, já se omlouvám. A já si dám modrýho Charizarda. Já si dám modrýho Charizarda. Si musím dát Pokémon. Vypadá to teda takhle. Jsem se do toho dostal. Takhle Charizard. Vevnitř to vypadá takhle, prostě klasická čokoláda, jako ty penízky, co najdete prostě v byle. Takhle to vypadá nějak. Ale kámo, jako hezký Pokémon. Jdeme na to. 2, 1. 8 z 10. 7, jak ta Wonderbar. Je to dost sladký, ale jako mají to hezky udělat. Tady trošku představím. Tady mám to asi takový zlatý Charizardíkem. Další tady máme takhle krásný cheese takýs. Má to 150 kalorie, takže to nebudu špek. To se hodně těším. Intenzivní, tak uvidíme, jestli to je intenzivní. A je to z tortily. Zabalená prostě tortila. Hodně líbí, ten design je krásný. Ten design je na 10. Kámo, ty vole, to je normálně jak nuggetky z McDonaldu. Mám taky čuchnout. Voní? Že jo. Ty krás, to bude intenzivní jako. Ale oni tady píšou spicy not, má to tady takhle stupeň a není to spálený jako. To vypadá vevnitř. Hodně štěstí. Štěstí. Vypadá. Ty jsou hodně dobrý. No. To je 10. 10 z 10, to je brutální. 10 z 10. Co jsem to tady vytáhl, lidi? Koukněte se na to. To je nějaká zničená. Nezabalená tortila. Je to hodně tvrdý, ale 10 z 10. Já jsem milovník taky, já mám fakt rád. Jenom když mi nechutná, když jsem měl ty blue. Modrý, ty jsme měli. Ty nečekejte v ochutnávkách, protože ty ani nedoporučuju, ty nejsou nějak extra. Ale teda tyhle ty taky nejlepší. jednička. Se teda fakticky těším, protože tohle je vlastně Mountain Dew Major Melon. Vůbec nevím, co od toho čekat, jestli to bude nějaký jako silný nebo něco takového. Dáme si dát vínko. Takhle to tady otevřu. Ne, tomu se to normálně nepil. Tak. To je tak intenzivní Major prostě. Ty ale je to dobrý. 9,5. 9. Jako prostě Major Melon, 160 kalorií, doporučuji. Cing! Štěstí nedalší věci. Takže Candys, jak ti to vlastně chutná, jako zatím? Mě to Amethyst je hodně chutná. Taková specifická hodně chuť, ale je to hodně dobrý. Ale zatím jako winner je tohle, protože prostě to je tak naprosto sírový, je úplně žlutý, prostě úplně vidět, že si na tom dali záležet. Mám tady Jelly's Berries. No. My jsme dostali jako dárek k tomu, to jsme si nakupovali. Tak už se do toho dostávám. To zapomněl, no lidi prostě. Možná tak nám to bude... Co to je? Jsou jenom nějaký modrý. Bych to nezapomněl takhle ukázat, tak takhle to vypadá moc hezky. Takhle vypadají ty Jelly Bean. Koukejte, takový modrý, jenom modrý, což je divný. Tam jsou jenom ty hnusný, nebo jenom ty dobrý, nebo dvoje, ale já jako myslím, že tam jsou jenom ty dobrý. Kdyby tam byly jenom ty hnusný, tak...
Oni taky jelly beans jako... Bude potřeba nůštičky, protože tohle nejde. Paní produkční nám tady trošku pomohla, protože my jsme se do toho prostě nedostali, jo, samozřejmě. Zdraví, snad neumřem. To chutná jako samo. Ale to je dobrý. Ne, spíš to, co se dává do pračky, takový tam hňavý. Ale jako dělat kyselý. Je to kyselý. Já to teda doporučuji upřímně. Mě to teda chutnalo. Takže tohle byly Jelly Belly. Harry Potter. No tak a to jsou green taky zombie prostě. Vypadá to takhle, byl jsem teda menší. Hej, mě je zlé. Já nevím, co s tím. Je to teda habanero a cucumber. Ty ukaž mi ten zelený, tak to chci vidět. Že si k tomu prvně čuchneme. Já to teda necítím. Já jo. Vypadá to teda takhle, lidi. Vypadá to přesně to totálně takhle. zelený. Takhle to vypadá. Jestli dát brokolice, tak se zablím. Není tam napsáno brokolice. 3, tak já se fakt 2, 1, dělej, pojď si cinknout. To je kyselý, jak se mě ty vole. No tak tohle je hodně přísná věc. To totálně kyselý. Tam tak. Tohle není dobrý, fakt jakože. Něco má, já jsem si toho málem udusil. Pálí celá troška lidí prostě. Ale na nějakém videu si dáme challenge třeba s bratrancem. Já dávám ochutnat, schválně my se tady ještě necháme, právě mi to nebude vejít celý. Já nechci být nějak zlej, ale já to nedoporučuju pro slabší povahy, jako je tady Candice. Protože na tohle fakt nemusíte mít tak prostě jak okůrka. To je prostě nakládaný okůrky, pálivý, nevím co všechno. Totálně pálivý topy. Dáme si něco na uklidnění. Dáme se tady Sour Patch Kids. Máme tady Sour Patch Kids. Jsem fakt nadšený. 110 kalorií, to není moc, asi nejmín zatím tady. To vypadá hezky. To si děláte srandu. Koukněte se na to, pivo, to je roztomilý. Vy si to tady rozvadíme. A já se vezmu modrou. A jestli znova budu tady kyselý jak svině. Počkej, ještě ne, já si dám asi vajíčku. Tady máme Sour Patch Kid. Edice 3, 2, 1. No. Je takový stejně, ale je to dobrý. No ty kráso, tak to je hodně dobrý. Ochutnej tyhle, no. To je hodně dobrý. 10 z 10, já to doporučuji. 10. 10 s hvězdičkou. Je to dobrůdka. Mě to ti upadlo. Je to fakt dobrůdka. Vám jako doporučuji, tohle to si, až budete na stránce Candy Bull, dám vám je do popisku videjka a tady to si tam určitě objednejte, pokud budete něco objednávat. Kupte to někomu k narozkám, on bude rád. Trošku menší challenge, ale myslím si, že bude nadšený, protože to chutná dobře. Tohle ze sladkých mi fakt po dlouhý době chutná dobře. Protože já jmenuji Candice, protože prostě jmenuji sladký brácho. Tak to je jasný, ne? Měl jsem takový dlouhodobý pocit, že jsme si nedali teď dlouho nic k pití. 70 kalorií a já vám to teď tady takhle hezky ukážu prostě. Ten New Voltage z USA, přímo nějaký novinka. A ten se mi osobně barvově líbí víc než tamten. Kámo, jestli budu mít modrou barvu, tak já nevím, modrý pramen. Taky kámo spadla možná do oka. To je Kámo! Na to se hodně těším. Tak to je hodně. Nekecej. To si děláš Nekecej. srandu. Koukejte. Prostě zdraví. Tak tvar přežití, brácho. Prostě jsem druhý život. Takže mě to osobně chutná víc, já to nechci nějak kazit ten růžový, Mě ale... taky jako no. A víc se mi líbí ta barva, že jo? Dávám tomu 10 z 10, až tak 10, no. Já 9,5. Máme tady 210 kalorií, Cheetos Flamin' Hot Crunchy favorit. Bude výborný, jak budu umírat. Ty krása voně, jo. A když vím, že to bude hodně pálit, ale... Už to vodní tak podobně jako ty takýsky. Já mám nějakou mini fazolku, jsem si vzal.
To je totálně dobrý. A pálí to tak jako míň rozhodně než ty takýsky. Mám 9 z 10. 9 z 10. Lízátko a to se jmenuje Jolly Ranch Lollipop. Takhle to teda vypadá, citron. Dá to zavrat, ty čítosky jsou pálení, jako. Musela krknout. Mě to rozhovoluješ ty, asi tak. Jednoduchý to je. To je jednoduchý, no. Já jsem to Je to citronový spíš měl. kyselý. No, a já si myslím, že by to pro dnešní videjko možná mohlo být už všechno, protože já už jsem přežrám. Ne, co se děje? Tak tady mám trochu menší cestičku na dortu. Dělá Mám tady Big Papa. Nakládaná okurka. Na tohle si naliju hodně. No počkej. Tak tohle bude velký. Pramen mládí. Pramen přežití. Takže já ji tady takto trošku ukážu. Máme tady okurčičku pěkně zelenou Big Papa. A čím to asi Takýho nakrájíme? tatín. Tak já tady naštěstí pro nás něco mám připraveného, takže dobrý. Tak jo, tak to se asi Já si k tomu nebudu čuchat, brácho. Fuj. To je... McDonald's okurka, ty vole. Hej, tak tohle nevyndáš. Jo, tak tohle to je velký Big Papa. Vypadá Mně hezky. se zvedá žaludek. A tohle nenakrájíš. Počkej, dej mi tady, ne, rozpůl mi to krásně, jakože na mini kousek. 3, 2, 1. To nejde. Já jsem to musela vyplivnout. To je odporný. Teď asi budu trošku divný, no. To chutná. Děláš si srandu. Kámo, teď to chutná jako ocet. Hráš nebo sráč? Sráč, určitě. Tak by si musel celou sežrat. No jasný. Lidičky, nechci mít velký svaly, chci být prostě dobrý. Takže to fakt chutná. Bude to na netu Candy Bull. Doporučuji pro svalíky, pro svalovce. Není to špatný teda. Počkej, lidi, něco nám ukážu. Pokud tady na tom videu dáte 500 lajků, budu s Candysem vařit těstoviny. Seasoned Cheetos, mac cheese, budeme vařit těstovinky. Těšte se, příprava by měla být jednoduchá. Taky doporučuji si to ještě koupit. Vypadá to moc hezky, jako chutně to vypadá. Takže to si dám takhle sem. Jestli tady bude 500 lajků, budeme to vařit a bude to fakt prdel. Normálně to budeme vařit a budeme i ochutnávat lidi, takže se fakticky těšte. Protože máme tady tohleto a jestli tohleto dáte, ještě bych chtěl odběr, prosím. Tohleto číslo dáte a my budeme vařit tuhle dobrotu. To je asi pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo. A nezapomeňte se nechat like, odběr, se zvonečkem. Tohle číslo bude vaření, pokud to dáte teda. Takže čus no, kůčís. Čus.